Tak Dane, dneska takový zápas, už skoro playoff, viděl jste to podobně? Jednoznačně, už to byl klasický playoffový zápas, nepadlo moc gólů a klobouk dolů před klukama, jak to odmakali, protože dostal jsem blbý gól ze strany, ale kluci nepolevili, naopak do toho šlápli ještě víc a naštěstí jsme vyrovnali a dali to do vítězného konce. Za celou sezonu si vlastně na Jedzech dostal dva góly, dneska hned dva góly na začátek, poznamenalo to nějak psychiku tvojí? No tak nebylo to úplně ideální start, že jo, vždycky je lepší, když ten první nájezd chytnete a bohužel to nevyšlo, ale jsem rád, že tam kluci nasázeli góly a i tak jsme vyhráli. Bylo to vlastně 9 sérií, pokud se nemýlím, bylo tam hodně nervozity? Ani potom už ne, tam já si ty nájezdy snažím užívat a i když to na začátku úplně nešlo ideálně, tak jsem rád, že jsem se do toho trošku dostal a jak říkám, kluci dali góly, takže to dobře dopadlo. Teď v rychlém sledu vlastně v pondělí doma Slavie, pak hned ve středu Třebíč. Už je to takové playoff? Za mě ano. Já jsem to říkal už předtím, že ta čtvrtá čtvrtina už bude zase náročnější. Všichni do toho doma naplno sbírají každý bod a ještě ty zápasy teďka jdou rychle za sebou, takže už začíná takový ten playoff mod. Děkuju moc. Díky.